Ahojky! Zdraví vás Dark Avatar a vítejte u mého prakticky druhého videjka. Jenže to první se mi nepovedlo, tak jsem se rozhodla pro vás připravit tohle druhé informační videjko, v kterém se snad že dozvíte, co budete chtít. Takže za prvé, když budete mít nějakou otázku nebo prostě najít se zeptat, tak můžete do komentářů anebo do popisku videa budete mít stránky, kde mě najdete a můžete mi tam napsat, tak doufám, že se tam uvidíme. Pak druhá věc je prostě, že za tu dobu, co budeme spolu, budu pro vás dělat nějaká ty videa, let's playe, recenze, prostě na hry, na filmy, na muziku, na cokoliv prostě. Dneska ještě bych tu měla přidat ještě jedno videjko, teda první let's play na hru League of Angels. Doufám, že se vám bude líbit. No, a tak zatím se mějte. Čus!